Ahoj, takže tady máme další test, jako byl Volkswagen Polo Cup. Doufám, že jste rádi. A nyní tu máme hru Canine Cruisers. Je to docela zajímavá hra se psy, jak vidíte podle obrázku. Takže my si dáme opět play. Dáme si turnament, protože trénink to vám vysvětlím při jízdě. Vyberete si jedno ze čtyř aut, takže si dáme třeba, je to elegantní žluté auto s hnědým pejckem. Tak, dáme si start. A teďka musím jednou kliknout myší, až tam neběhne go. Dívejte. Go, kliknu. Teď na nic neklikám. Ono to úplně jede absolutně samo. A až uvidím žlutý kostelíček, tak musím kliknout znova. A on mi začne brzdit. Jo? A musíme si dávat bacha, aby jsme nespadli jako ten růžový do vody. Ten žvoňknul. Vidíte, je poslední má 0 bodů. Já jsem samozřejmě suverénně první. Dáme si další závod. A opět, až se objeví go, tak kliknu. Klik, tak a jedem. Zase jsem opět suverénně první, ale těžší je potom zabrzdit při větší rychlosti. Ježišmarja, já jsem zabrzdil moc brzo. Tam ten žmuňkul do vody, takže no i tak jsem první. S 6 body s tím zeleným pejskem. Takže další závod, třetí z 5. Go, tyba, teď jsem měl dobrý start a ten zelený jede se mnou, bude závod, ježišmarja, moc brzo asi, zelený žbuňknul, až bych mohl být radikálně první, jo, je to tak, o 2 body, druhý už je modrej, máme tady čtvrtý závod z 5, jinak hraje opravdu superová písnička, se u toho dobře bavím, go, a růžovej vyjel trošku dřív, a to nevadí vůbec. Uvidíme, jak mu to bude brzdit. Už jednou spadnul do vody. Brzdím. A všichni spadli kromě mě. Taky dobrý, jo. A jsem už teda suverénně, už jsem asi vyhrál. Teďka, jestli mě ten modrý nepředjede a já nespadnu do vody, tak jsem vyhrál. Bude dobrý. Get ready. Go. Tak, a jdem. Doufám, že to zabrzdím. A žlutý kostelíček, brzda! Uh-oh, tak jsem nakonec jednou spadnul. Ale jsem první od 3 body. Jako, graficky je ta hra jako flashovka. It's time for Canine Cruisers. Je to prostě hra, klikni a hraj. Opravdu jsou první, prostě si dáte tady. Vyberete auto a jedete. Graficky hra teda skvělá, akorát trošku ovládání mě mrzí, že tam je, prostě jenom kliknete a dojedete do cíle. Víc na té hře opravdu nehledejte, taková blbost. Inteligence nepřátel je docela dobrá, vidíte, že teďka mě všichni předjeli. A já jsem nedojel, takže určitě skvělí protivníci, i když párkrát taky padnou všichni do vody, jak jste viděli. Tak jo, takže to je asi všechno a já se s váma zatím teda loučím a uvidíme se u dalšího tohohle testu nebo recenze, video recenze, takže zatím ahoj.